našeho závodu nám už nabízí zlepšení. Je to samozřejmě stále měněné na čele závodu. Vidíme oranžovou helmu, oranžový dres, Filipa Ježka, zároveň za ní vidíme Lešice, tak který tu dvě odpovědál bajtí nové město, které se nejde, vy tady překážíte. Tak ono, se to je mělo, tamhle na hře píšťalky, to zapisná, že někdy není. Tam chce na hře. Pardon. České republiky a závodnice stáje Cross Bike Ranch Team
Jana Pitlíková. To je první řada papírově největších favoritek dnešního závodu ve chvíli, kdy do startu zbývají tři. Když se tady před startem bylo opravdu krále, to bylo postání, soustředění se závodit, stále zatázková na Holšo, stále zatázková to napadla. A také Jiriočí s námi odstartovalo, tento závod se jde na 4-8 a vypadá to, že 72 a 74 mají nejlepší start, je to tak. Kompletně odstartován, takže to je rychlý zvláště na trest. Vydali takový výroky a teď Vitalici a Simona Stěšná. Nenechává nikoho na pochvíle, že chce dnes urvat titul šampionky a jde se startovní číslem se Srba Ročera. To je závodní se stále města, které byl jsem kále, má tam velmi staknou soupeřku Nelu Viktorovou z Lika klubu v tom červeném dresu. A Rastra a Aneta Novotná, ta se tuto chvíli řadí na třetí pozici a na čtvrté příště to vypadá, že jede Karolina Vetrovic. Takže pojďte všichni je tady přivítat. Slovenské šance snaží v tom kopci ještě ptáhat, ale vidíte, že to vám teď dokonce uklouzlo a tam už nevím, co by teď musela vymyslet, aby se jí podařilo ukazit s tím vítězství. Protože to je třetí se státu! Takže dámy a pánové, hladí Vetrovic, oranžový dres, na to to bylo Aneta Novotná, v čase 28 minut 51 sekund. Aneta Novotná je ten vítězka kategorie karetek, je mistryně České republiky a České republiky. Druhé místo, také druhé místo České poháru pro Simonu Stěšnou. Závodnice týmu MS Spike Academy Racing. Simona Stěšná se zvedlými zvedlýma rukama do Lanoci a časem 29 minut 20. Dámy a pánové, bronzová medaile republikového šampionátu pro závodníky týmu STCZ Karolínu Petrníkovou. Takže to jsme měli první tři pódiová místa z kategorie STCZ. První dáma myslím, že České republiky v kategorii juniorek s časem 59 minut a 50 sekund právě slaví svůj triumf závodní mistrovství České republiky. Ještě bohužel krokem závodě, takže více mistrně České republiky. Vidíte ten smutný výraz ve tváři. Magdalena Vyšenová vede druhou příčku více mistrně republiky, ale všemi skvělými výsledky půjde už celé sezóny. Zuzana Kadlecová, druhá vítězně České republiky pro rok 2019 je právě v tuto chvíli v cíli. Jestli se divíte, že nevidíte průběžný čas cíli. Cíle jí dělí zhruba 150 metrů. Dámy a pánové, po tom, co loni zvítězila Peci pod Stěškou, celou sezónu jsme ji letos vydali v mistrovském dresu, dnes samozřejmě na šampionátu v tom klasickém týmovém, ale od zítřka už opět v mistrovském dresu po druhé řadě Jitka Čárovická! Myslím, že jste nebyli pro 2019 míst, je více jasná, ale dámy a pánové, to ještě Terka Sáková snaží dohnat Janu Čečinkarovou, ale myslím si, že už se jí to bohužel nepodaří, protože před Janou Čečinkarovou už pouze jedna levotočivá a pravotočivá zatáčka a bude nám právě teďka projíždět více mistryně České republiky pod Strabag Ridgem na druhé pozici s číslem 103 Jana Čečinkarová. Dámy a pánové, potřeba zdůraznit, že Jana Čečinkarová je zároveň mistryní České republiky kategorie do 23 let. A tady s velkým vyčerpáním přijíždí do cíle třetí žena dnešního dne, ale zároveň více mistryně republiky kategorie do 23 let. Tereza Sásková. Štěpánová. Jana Štěpánová, krása, 17. šťastné. Kategorii žen, jo, teda celkové kategorii žen. Velký respekt a gratulace třetí přístup na Jalíkové. Dvakrát mistrem České republiky, barvách stále superiore třetí, Jan Rastl. S číslem 4, olympijský vítěz a také stříbrný olympijský medailista.
tenista, mistr světa, sedminásobný mistr České republiky. Barvášta je Jaroslav Kulavý, cycling Jaroslav Kulavý. Číslem 5, vícemistr republiky ze štafet, ale také někdejší juniorský cyklokrosový mistr světa, barvášta je Express Eventu pod tým Kolín, Tomáš Paprska. No a doufám, že tady máme také nějaké domácí fanoušky, protože barvách Superior Wales Bikeu s číslem 6 domácí závodník z Linska, Filip Adel. V tuto chvíli máme kompletně sezazen elitní mužský závod, jehož součástí bude také vyhodnocení. Vítejte nového mistra České republiky, kategorie do 25 let, který se stává Matěj!
Velký dotaz pro Matěje a v tuto chvíli vidíte ten černozlatý dres, protože pod Štrabák Bridgem nám právě projíždí několikátový městečeský revolucí zároveňující vítěz Jaroslav Tuhlý na krásné středové pozici. Takže gratulujeme Jakovi Tuhlýmu do pořadí. A titul mistra České republiky získává závodník bike týmu z Nového Města na Moravě Filip Konečný. Mistrovský dres z rukou prezidenta Českého svazu cyklistiky Petra Marka už je připraven a v tuto chvíli Filipovi Konečnému také oblíkán. Sluší, sedí výborné a s gratulacemi se přidávají také ředitel závodu a pan starosta Miroslav Krčil. Nezbytné medaile, zlatá samozřejmě pro vítěze, stříbrná pro druhého a bronzová pro třetího nejrychlejšího kadeta dnešního dne. Zuzana Kadecová! Místo druhé, Adastra Cycling Team a Magdalena Mišoňová! Máte dobrý tým. A prvenství a titul mistryně republiky získává závodnice týmu kola BBMCZ Adela Holubová! Dnešního dne. Super jízda, super práce, děvčata. Jdeme na juniory. Kategorie 17-18 let junioři. Třetí místo z týmu Express CZ Tucho Kolín Jakub Kučera. Místo druhé IRCS Autor a David Schulz. Místo první a titul mistra republiky získává jezdec týmu Nutren Specialized Racing Jan Zatloukal. Na elitní ženský závod, tak jak to dojelo do cíle v rámci bodového ohodnocení do Českého poháru. Takže pětka
nejrychlejších elitních žen, včetně žen kategorie do 23 let. Dámy a pánové, na pátém místě závodnice týmu Express CZ Tufo Komín Reza Tvarušková. Místo čtvrté, Superior XC Team a Karla Štěpánová. Místo třetí, Česká spořitelna Specialized Junior MTB Team a Tereza Sásková. Mercedes-Benz Praha Trek Jana Čečíkarová. A vítězka dnešního závodu z týmu GAP System Captech MTB Racing Jitka Čámelická. Podíváme na ty jednotlivé kategorie, tak jak byly vypsány v rámci mistrovství České republiky. To znamená nejdříve ženy do 23 let. Na třetí místě závodnice týmu Express CZ Tufo Komín Tereza Tvarušková. Místo druhé Česká spořitelna Specialized Junior MTB Team a Tereza Sásková. Opět bohužel bez účasti Terky Sáskové, takže my ten potlesk samozřejmě na dálku vyřídíme potom. No a nejrychlejší žena kategorie do 23 let a nová mistryně České republiky z týmu Vitas Mercedes-Benz Praha Trek Jana Čečinkarová. Mistrovství České republiky. Na třetím místě z týmu KC Kooperativa Jablonec nad Nisou Pavla Havlíková. Místo druhé Superior XC Team a Karla Štěpánová. A nyní dámy a pánové, obhájkyně mistrovského titulu z týmu GAP System Captech MTB Racing mistryně Jitka Čávelická. Krásná práce a Jitka Čávelická pokračuje v mistrovském dresu.
Nyní se podíváme na celkové výsledky mužského závodu, včetně kategorie do 23 let. Na pátém místě z týmu Cross Bike Ranch Marek Rauchfuss. Místo čtvrté, tým Superior XCI Jan Fastl. Místo třetí, Mitas Mercedes-Benz Praha Drek a Jan Štarnico. Místo druhé, Vitalo Future Cycling, Martin Stošek. A absolutním vítězem dnešního závodu se stává jezdec týmu Cross Racing Ondra Cing. No a nyní už vyhlášení mistrovství České republiky, nejdříve kategorie do 23 let a potom kategorie muži elite. V kategorii do 23 let v rámci mistrovství České republiky na třetím místě je zde stáje česká spořitelná Specialized Junior MTB David Zadar. Místo druhé, jezdec stáje Mitas Mercedes-Benz Praha Trek Josef Jelínek. A prvenství kategorie do 23 let a titul mistra České republiky získává jezdec stáje Gapřesem Kaptech MTB Racing Matěj Průde. Výsledky mistrovství České republiky mezi elitními muži. Místo třetí ze stáje Mitas Mercedes-Benz Praha Trek Jan Štarnico. Místo druhé vícemistr České republiky ze stáje Vitalo Future Cycling je Martin Stošek. Dámy a pánové, a první místo a velmi prestižní titul českého šampiona získává závodník stáje Cross Racing Ondřej Cing. To jsou oni, tři šampioni roku 2019. Jan Štarnico, Martin Stošek a mistr České republiky Ondřej Cing. Tak já si teďka převezmu štafetu, protože po slavnostním vyhlášení mistrů a vícemistrů a druhých vícemistrů České republiky přejdeme ještě k slavnostnímu vyhlášení celkového hodnocení českého poháru. Takže Hello Bank Stavak českých pohárských kol je v tuto chvíli taky u konce a my přejdeme ke kategorii opět ve závodech. Se umístila Karolína Bedrníková, Express CZ Kufodín Kolín.
na celkové druhé pozici české poháru za MS Bike Academy Racing se umístila Simona Spěšná. A celkové první místo z 1620 body Adastra Cycling Team a Aneta Novotná. Takže to jsou naše dámy, které v tomto pořadí se umístily po šesti závodech celkového hodnocení českého poháru. Tyto dámy si už i střihly takto pódiové rozmístění ve vyhlášení závodu mistrovství České republiky tady v Hlinsku. Tady dámy si to znova zopakují a převezmou ceny od starosty města Hlinska Miroslava Krčila, dále od ředitele závodu Petra Svobody a gratulace od prezidenta Českého závodu cyklistiky Petra Marka. Tak dámy jdou k sobě, to máme ještě jednou. Tři finalistky českého poháru, Karolina Bedrníková, Simona Spěšná a Aneta Novotná. Jdeme na kategorii kadetů. Opět budeme začínat od třetího místa s celkovým počtem 987 body. Filip Konečný, třetí pozice. Druhá pozice, head pro tým Opava, 1061 bodů, Martin Voženíle. A první pozice, Adastra Cycling Team, 1390 bodů, Filip Jech. Třetí pozice, Filip Konečný, druhá Martin Voženíle, první Filip. Ještě společné rychlé foto. Ještě tam a my můžeme přejít další kategorii, opět to je kategorie dámská a budou to juniorky, dámy 17 až 18 let. Za Koprté je Přestice na třetí pozici. Kateřina Valerková, 970 bodů v celkovém hodnocení. Dále celková druhá pozice, kola BBM.cz, Ariel Holubová, 1350 bodů. A první pozice, 1680 bodů v dresu Adastra Cycling Teamu, Magdalena Mišeňová. Takže to jsou naše finalistky z kategorie juniorek 17 až 18 let.